Dobrý den, dámy a pánové. Je to tady. Máme přímou volbu prezidenta. Děkuji vám všem za podporu, kterou mi vyjadřujete a samozřejmě za sebe říkám, jdu do toho s plnou silou. Ale mám k vám jednu velkou prosbu. Ať už budete volit kohokoliv, nepřipustíte, aby za vás volil někdo jiný. Nepřipustíte, aby za vás volili zmanipulovaná média se svými zahraničními vlastníky. Nepřipustíte, aby za vás volili miliardy, které dají do voleb ti, kteří si budou chtít následně u prezidenta republiky koupit beztrestnost. Nepřipustíte, aby za vás volil Brusel a také nepřipustíte, aby za vás volili nadnárodní banky, které udělají všechno proto, aby skrz prezidenta ovlivňovali bankovní radu České národní banky. Volební kampaň určitě nebude jednoduchá. Věřím ale, že výsledkem přímé volby nebude fakt, že na Pražském hradě usedne agent Bruselu nebo mezinárodních společností. Ale výsledkem přímé volby podle mého názoru určitě bude skutečnost, že na Pražském hradě bude vládnout Čech a vlastenec.